Tak hezký ráno. 4 hodiny ráno vstáváme. To byl nápad. A jdeme ty balony. Tam je, začíná se světlit obloha. Tak se to klapne. Je bez mraků. Měsíc, hvězdy, nefouká vítr. Jdeme to zkusit, no. Sadě, co uvidíme. Jdeme na místo, který nám ukázal domácí hotelu, že je nejlepší na pozorování. Taky kopec dolů po kockách dlažebních. Auto jeď pryč. Tady jsou taky ty obydlí různý. No, kolik je hodin? Necelý 4, takže bude necelých 5 bude asi. To jsme tu, ale to tam nejde. To je divný. Tam byly fotky pro těch 30 úhlady. No a to jsme se dívali z toho hradu tam dole. Víte, z horizont, nemůžeme být vyjabet. No. Musíme tu vylítku, musíme tu vylítku tam někam. Tady se tam vám. Tohle, taky se tady další ty obydlí. To je tady to mraky, fakt. Tam je nějaký auto, není to tamhle, ta vylítka, tadyhle. A to asi nevíš. Tam byl hotel. Cože? Tento strom tam byl hotel. Jo. Tam se zkusit postavit někam. Já bych to viděl tamhle dole někam, víš? Ale to potom vidíš horizont. Taky nám musím. No, tam nahoru jsou lidi. Kudy tam? Tak jsme tady nad městem, na vylítkových bodech. Tam je jedna plošina. Nádherný to je. A tady další vylítka. Tady konukla všude, tamhle, tadyhle. Uvidíme, jak začnou, kde to bude lepší. Hlavně by lítali, když už jsme vstali kvůli domů. Čekáme zatím nic teda. Snad jsme nestávali zbytečně ještě do ráno jako. Tak máme tu východ slunce, ale balon je nikde. Takže to vypadá, že jsme vstávali zbytečně. Ale i tak je to hezký. Město je hezký. Zajímavý. Krásný místa. A docela zklamání. Ani jeden balon. Podívejte na ty skamlý obličeje. Je to škoda, no. Vstáváme kvůli tomu 4 hodiny. 3.30. Přešte to hodinu vlastně, jo. K tomu sem jedeme. Podáme stažnost.
Tak jo, jedem do snídaní. Škoda tě balonu, no, že neletěli. Přece jenom to sem není za rohem, abychom si na to jeli znovu podívat. Dáme snídaní a pak se podíváme po okolí. Ta krajina tady je úžasná, jako ty údolí, ty kaňony tady. Je tady několik za sebou. Tamhle ten hrad, jak jsme byli včera. Čekám, jde druhou stranu, ne? Nebo ne? Jde do prdele. Ne, jde dobře, jde. Já bych jel blbě. A tady další. Ještě to není mokrý, tady kopec jako blázen. Stráží živý kostek. To klubuje i tak. Ondra to má tu kamerku jak Teletubbies. Kolik je? 6.22, to znamená tady je 7.22. No, od 8 jsou snídaní, to je akorát. Je to pěkný. Na každém rohu tady kus skály. Už toho pískovce. Jo, tady si půjčujou žipy na terénění. Tady jsem byl ráno a už jsme chytali nerva, že to nestihneme. Nakonec nic. No a jsme hele 12.60 nad mořem tady. A ruky 12 nad mořem, no, má to 60. Docela vysoko. No, ono taky 17 stupňů. Co ukazovalo, nevím co. Je tady nějaký motoservis. No a jsme teda u hotelu. Jaký budovy některý tady z těch jsou? Jo, tamhle je ten druhej. Jo, kam jedeme? Tady bydlíme. Tam jsme byli včera na večeři. Moc dobrý jídlo. Dneska se půjde podívat možná semhle na ten druhý hrad. Když kliknu opět. Vypadá, že je vyšší. Tam je to, jestli tam jde, možná. Se tam jde. Jo. No, tak turista asi nechodí. Asi horem, jak jsme nastáli. A ladin nějaký, ladinová ulička? Možná.
úplně vidím to Aladina, jak tady běhá v těch uličkách. A teď jsme tady zastavili pod kopcem tady ty někdejší další obilí. Hele, balon. Umělý, u benzínky. Je to není benzínka. Hodíme tam aspoň selfieho, ne? Když už balony nebyly. A to vyhled jako úžasný tady. To je. Jo, tady to je. Čum na druhou stranu. Hele, no tam on se dá jít dovnitř, do toho koše. Vyfotně tam. Takže nepoletíme. Možná pohledný. A dobře. Pěkně houpačky, my se pohoupali. Daleko. To máš na polednici, jaký? Požežit se domů. Kam je tady? Asi jo, víč. Pěkný outfit. On se nechal vyprat kalhoty. Teď se suší, takže jede takhle. Na lehko. Dneska jsme to podpojali hodně turisticky, takže dáme takový malý okruh tady kolem městečka. Nějaký vyhlídky, zajímavosti, co jsme našli na mapě, nebo co Ondra našel na mapě. A na pohodu. Dáme někde kafičko a dneska žádný kilometry. Zítra nás čeká přesun potom Černému moři. Jo, ten nápis. Tamhle. Aha, takže jo. Češi. Ústecký kraj. Hele, balon na kruháči. Tak koukneme, kam to vede. Co to, kam to? Dobře. Ty vole. Už to hrabe. Cukr mne. Já se bořím tady hodně. No, to víš, že jo. Ty vole. Najdi mi kamen, prosím tě. Tamhle ten, co vidím. Podle zvuku. Asi jo. Tam to vypadá jako hlava. Zase. Tak, vyhrabat se odsud. Tady to je ta velká skála, na kterou jsme se dívali včera z druhé strany z toho hradu. Tam to taky, to je parádní. To je fakt Stolová hora, jak má být. Tady je jich celá rodinka.
tady před náma na té veliké skále, na té hoře, už je vidět, jak se taky dole začínají tvořit ty špičky, jak stýká voda. Zima tady sněží a za pár milionů let to bude podobné jako tamhle, jak jsme teď jeli. Tady další. No, z těch skal všech začas budou tyhle špičky. Teď jsme byli na obědě. Řinku. Máme nějaký plán? Máme, rozbít si hubu. Ani tady domáci podle mě připočeli. No a taky bacha by nám nesimuli taky. Ty mi ujdeš, to se tady někde ztratíme. Stejně. Tady se ještě najdeme, tady však. Ale to se nemůže ztratit. Maximálně zapadne. Byli jsme na obědě. Fakt výborný to bylo. A když jsme kolem, to jsme objevili tady železní čtyřkolky, tak se s nimi asi jdeme na trati. Pěkný, mají tady udělaný. Tady mezi skalkama. Tady byl hlavně hluboký písek někde. Pěkně. Pěkný, člověče. Jo, a co je potom? Hele, ty nádhera. Tohle u nás by nemohlo být. Mezi takovými věcmi tady jezdit jako... Takže se podíváme tam dozadu a už to necháme být. Potom se vybral blbou trasu. Dobrý. Kam jel? Tamhle. A ty kamoři zase budou vypadat, že jedeme po rovině. Jak zkresluje. Jo, pěkně to tady je, takže jo. Dobré, ne? Dobrý.
Jo, pověď si na to. Nádhera. Oho. No jo, jo, je to u zonky. Pojď si budeme otáčet tady jako. No, ty kokos. Tohle to si jedem pěkně blbě. No nevím, kam tohle to povede. No teda. Ty vole. To není dobrý. Ty vole. Nevědru. Počkej, já půjdu tamhle. Pojde ti to pomoct dotoč. Já jsem nechtěl jít hore, lebo tam už asi to končí. No tamhle vědu, já myslím. Tohle asi nebude už, no. To je blbě pro pěší. Je mi teplo celá z toho. Tak, otočka proběhla dobře. Ještě to bude dál, ale už na to prdíme. Náročnost se stále zvyšuje. Stačí. Projedeme zpátky a jedeme na ubytování už. No a pak už budeme na pokoji, vlastně bude večer. Ubytko a zítra odjezd. Nekecat, soustředit se. Jo, tady místo vyhnutý mezery, ne? Jako třetí mezery tam zapad.
paráda to bylo. Tak zařadili tady v trénu. Ne těžkým, ale hezkým, pestrým. Sjezdy, výjezdy. Tak jdeme na ubytování. Nevím, pěkně teplo z toho. A jsme tady. Tam se budeme podívat na tu skálu ještě, na ten hrad. Bylo vede projedem tam. Jo. Mám to tady zúžili teda jako znatelně. OK. Jsme tady jak půjdeme ven zajtra. To je pěkná pičevina. Už nemohli kurva oželet? Pol kvádru.